Čau, vítám vás u dalšího videa a tohle je video vyhlášení soutěže o postavu na Shake and Fidget. Je to sojka spojka, cech Muffin, S13 český, takže výherci gratuluju a jdeme na to tak, že máme tu nějak, jdeme spočítat jednu. Takže jdeme na to. Takže jsem šel na stránku random.org, dávám to, kdo chce další hlasovat, nebo jakože kdo dá soutěž a chce vyhlásit výherce, tak vám to dám do popisku videa. Takže 19. Můžu, že je to druhý. Takže vyhrává Gozies Boys. Takže gratuluju výherci a jestli se další video staví, promiňte, že jste nevyhráli vy, ale budou další a další soutěže. Takže vám děkuji, že jste se všichni zúčastnili a vím, že budete dávat dislike za to, že jste nevyhráli, ale to nevadí, budete mít šanci u další a všechno jste splnili. Děkuji. Takže chci vám říct, že budu mít nový channel s ananasem, který jsme měli předtím, myslím, že challenge, tady je přímo z kořice a omačka, takže s váma loučím a čau.